Můžu? No. Druhé. Leze. A dáme zpátky. Řekni, dej mi to, když se k tomu dolezla. No jo. Se odlezla. No jo. Sem. Teda, co ti to dělá ta Adelka? Aby zlozila. Chceš cvičit. Aby se to líbí, takhle lozy. Musí. No tamhle to je. No tak už si to můžeš vzít. Ale až k tomu dolezeš. Kuk, kde tulí? Kde tulí? Lezu. A mám to, řekni. A to se jí to uteklo, že? No.